Už by se mohli zabírat prač. Haló, traťáci, Honzo. Ajerovky, protože říkali Rešlovi. Rešlovi určitě znáte jako výrobce náhradní Praha. Vlček? Tak, Vlček. Ta skupina nejlepších vozů aerodynamických pracovníků je krásná aerodynamická. Vidíte, že Němci si dávali záležet relay. Speciální karosely s montovním provedením a jeden z těch pašpeřa. Aero 500, paní Eliška Sigmundová, automobil roku 1935. Zajímavostí je to starý, že vidíte automobil na 16. kolech. Užívaný brňáky s montovním účelem. Je tu 50. na uvedení. Za příplatek si samozřejmě každý rok celý. Je z roku 1932. A právě bylo toto nejzajímavější, s čím právě jezdil po uvětůře právě týho. Automobil má zajímavé větrání, takový ten německý způsob. Z veteránka automobilu prostě je to auto z roku 1935. Už máte tu cívku, anebo se to chytlo. Zeru pan Pára a jeho dámy, je luxusní automobil, to si jen tak nemohl nikdo dovolit. Neobyčejně funkční a hezký. 15-stovka OHV z roku 1940. Takže Vojtěch Dymáček, je to tak? Automobil z roku 1932, domácí tady z veterány. Fighter car, majitel Eduard Nesmetlač. Jsme bojí. 64. závody i na našem okruhu ve Dvoře Králové, taky ne. Tam je se. Auto, kterou měli poboré rychlově, vojáků. Pro 1932 Václav Čermák, Tatra veterán Praha. Station Wagon, jak byl označený Tatra 57B, z roku 1932 důvodů používala, byl to tzv. Polokabriolet, který tady... Takže se podíváme, kdo to tady v tom jede. A Jindřicha Horta, rok 1938, 87 má i 87 číslo, Tatra z roku 1940. Richard Jura, veterán autoklubu Jaký, Tatra 188, auto z roku. Žumálec, dvakrát OHA, Aerovka 30, Targon 352, z roku 19. Brněnská výroba, krásný dvouserdlový roadster. Přetislav Vejda, auto Z plus Brno, auto z roku 1934. Roadster Jaroslava Dolanského, auto z roku 1939, Ondřej Kouranský, auto ze klubu Brno. Zetka, stanton číslo 102,
45 na Celenka Auto Centru Brno. Řepka Nevítka, karoserie Petra Vrchlovy, zajímavý automobil a opět Řepka Nevítka se špirbenovou karoserii od roku 1935.